Takže čau lidi, podle mě 3 nejvíc OP brawleři, takže jdeme na to. Takže podle mě nejvíc OP brawler na prvním místě je Edgar. Edgar je prostě OP a to všichni víme, že je dost OP. A potom máš tady tohle, že skočíš jednou, pak skočíš po druhý a máš ještě hypercharge, no to jsi prostě jasně mrtvej, to jsi prostě cooked. Nejenom to, tenhle malej hajzlík, když mu ubereš, tak když on tě začne hitovat, tak se mu prostě přidávají hápka, kámo, co to je? Takže shrnutí Edgara je atak masivní, potom defense úplně masivní a healování masivní, takže 10 z 10. A pak tu máme Damiana, kámo, ta jeho ultina s hyperchargí, to je tak OP, vidíte, úplně jsem se všechny vzal k sobě, tady z toho botíka, kámo, doslova vidíte úplně na hit, kámo, to je úplně bangrovský. Když si nabiješ tuhle special power, tak doslova takhle přenášíš, boom, doslova oni hned vybouchnou, ty přenášíš takový virus, to je mega dobrý prostě. A potom El Primo, to je takovej menší Edgar, a ten je prostě tak OP, lidi. Větší OP věc jsem neviděl. Koukej, tady skočím, ještě to dává kámo poison a ta gadgeta, to je prostě dobrý jak něco. Prostě takový fakeový Edgar, kámo, a prostě stejný jak Edgar. Takže healování, všechno úplně 10 z 10.